AquaFusion adresovatelný kapalinový RGB chladič pro platformy Intel a AMD zahrnuje jedinečný vodní RGB blok s lesklým akrylovým krytem a světelným Aura Belt pro stupňovité nádherné a světelné efekty. Spolu s adresovatelnými větráky Enermax a RGB může AquaFusion vytvářet dynamický vizuální zážitek pomocí softwaru základní desky nebo přiložené ovládací skřínky. Zahrnuté ventilátory Enermax a RGB s výřivým rámovým designem mohou vytvářet koncentrovaný a silnější tlak vzduchu, zvláště ideální pro radiátory. Díky patentované konstrukci SCT může chladící deska eliminovat mezní vrstvu, aby se zvýšila rychlost proudění chladícího média a urychlila tak výkon přenosu tepla. AquaFusion je jedno z nejlepších řešení chlazení pro vlastní herní soupravy nebo ohromující sestavení systému. Prémiové 400 mm propletené hadičky jsou ideální pro mainstreamové sestavy. Chladič nabízí vysokou výměnu tepla díky jemným kanálům a tenkým hliníkovým lamelám.